this while you can. You'll be entering the field in a bit. Practice is over. The real fight begins now. Secure more cash than the enemy. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Get in to your feet. Enemy soldier nearby. Get in to your feet. Advanced UAV overhead. Be mindful. Enemy soldier nearby. Get in with your feet. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Get in. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Get in where you fit. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Get in where you fit in. Enemy dropping into the AO. Get in where you fit. Extraction standing by. Mark an LZ for pickup. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier nearby. Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location. Get in, you think? Destination marked. Destination.
UAV active. Enemy dropping into the AO. Get in where you fit. Enemy dropping into the AO. Get in where you fit. Ah!
Enemy soldier nearby. Get in. Enemy soldier nearby. Get in. Hostile attack chopper carrying cash. Their sky is about to fall. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Get in with your feet. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Get in. Enemy UAV active. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Get in.
Okay. Grazie, ti ho fatto rubito. No. Dvakrát sám sebe zabít. Ne, dám se prostě umyj to. Prosím. Už zase začíná být docela. Ne, já už jsem na tobě. A sypně, vyp ty krasplay, prosím tě. Čus. Jo, jo. Ale ta mapa. Toho Rebertu, kámo, já jsem to jako včera jenom lehce pustil. A on jako, kámo, upřímně, to je strašně zakrmpený. Je to pičovna, kámo. Nějaký ty cihličky tady skurvený, nechápu, nám tam dali cihličky, úplně kravina. A co se týče, kámo, to jakoby trošku úpravy, jakoby ty kaldery, tak není to špatný. Líbí se mi tam ten storage, to je pěkný. Ale zase je tam na piču, že ten storage je jakoby skoro celý nebo do půlky obklopen jakoby kopcema, takže vlastně tam, když si začneš běhat, tak tě vem. Přesně. Ale jinak dobrý. Ale dostávám na prdel včera celý den. Snakeu, tak co chceš si dneska zahrát s náma? Třeba. Kámo, ale něco se udělí s tím mikrofonem, protože já ti nerozumím, no. Hele, tak pojď na chvíli k nám, Snakeu. Ne, protože já se dvakrát zabiju, teda. No. Cože? Hele, dvě hry Snakeu nebo tři a pak tady dám s klukama, jo, zas. No jo. Hele, už si dal nějaký win od té doby, co jsme ti dali to? Co jsi sama vyhrál poprvý? Ejo! No, tady. Si děláš prdel. 4, jo, slipno.
Tak. Ale já se vás zkusím potahat. Je to. Já jsem teď nehrál taky, jasně. Já dělám ty challenge, víte? Kámo, vysel se na challenge a napoj se. Nebo to spustíme bez tebe. Ty máš lžičku? To je moje lžička. Já se musím podívat, kolik já jsem jel. To je dobré. Já tam musím jít. Sipno, ty nejde, kolik máš, to všichni víme. Jo, tebe prostě musíme potahat, kámo. Kámo. Kámo, Kámo, Snake se k nám připojil někdy před 3-4 týdnama. A hrál jsem já a Domino jsme hráli, myslím. No a my jsme s Dominem vyhráli asi 2 nebo 3 hry hned za sebou. No a Snake celý hotový vyhrál poprvé, úplně poprvé od začátku týhle hry vyhrál, víš? Od začátku Warzone vyhrál poprvé. No jasný. U týhle tý hry se zabavit, jo. Dobrý vtip. Good joke. Good joke. Good joke. No, kámo. Jedině no, to věc, to je spekup se pobavit o multiplayeru hardcore, ale v tomhle ani náhodou. Snakeu. Kde je ten zasraný, jak to všichni na to jdou, jo, storage tam. Tam máš invite poslední sníku, prostě už se napoj, protože já už si chci zahrát. Hop, a prozradil jsem se, skvělý. Yep, I'm dead. Whatever. No, mě tady jde o život, síře, teda. Já to teda beru strašně osobně tu hru, jako. Co děláš, prdel? Slipno, pouštěj to, já nebudu čekat, kámo. No co je, lásko? Co děláš, prdel, ty vole, ne, že piješ tolik energiťáků. Jsou ti 2 roky, ty vole. Energie tak mi pít neměla. Já jsem ti dal pít, já jsem ti řekl, že můžeš kapičku trošičku. Ty jsi úplně vychcená. To je do vlasu, mimi. Chceš dát do vlásku? Dej tátovi, táto dát do vlasu, dej. Ká?
Schováme to ofinku, jo, a mu furt ti to šahá do očí, jo. Kaš. Počkej. Dobí. Dílka se mám je. Ale trošku. O, vodo, hele, nekecám ti, o tý nový sezóně, já jsem to pustil včera. Sorry, já jsem to pustil včera. A jako to vyhledávání těch lobby, kámo, je zase katastrofa, zase to trvá půl hodiny, ty, no, tak co ti na to napřít. Jako jdu si sem kámo zahrát a prostě tady je většinou ty vole pluku z toho, co ty si přijdeš zahrát, no. Postiženost. A co ten Apex, ty vole? Mně se nepřipadá. Ne, Apex tady jeden hráč, víš, na motoru, víš. Jsem skoro moc to je, jo, zajítni ty hovado. No, whatever. I hate this fucking game. Proč já tuhle tu zapíčenou hru hraju? Hej, Snakeu, ty jsi jako nějak, kámo, ty jsi nějak jako invalidní, nebo jako nějak duševně nemocný. No s týhle hry jo, vole. Tyhle zapíčený hry, vole. Ne, jako z tohohle skurvenýho modu. Zajebanýho Battle Royale. Jak to může někoho bavit? No, trefím někoho do hlavy a on mu to ubere brnění jenom. Jdi do píči už. No jasně. Jdi do prdele. Takový černý, že musíme zabít ve Storchtownu. To ty černý, že vymýšlí, vole. No jasně. Se snapem bys mě nedal, vy ty čuráku, vole.
Kolik jsem ti ubral ty vyjebanče? Hoši, fakt už bych si chtěl zastřílet, někomu rozbrdá hlavu, je mi to jedno. Lásko, ty máš úplně chlupatý nohy, jak ti tam dělal to tetování? Tak to je špína, ne, to je špína. To je špína, no. No, to je špína. Mám močinu! Jo, to zmizí. Je mi to líto, ale máš špinavý nohy. Ne, nemám. Julču, já si nebavím o Julče, ty vole, zlý, ty vole, co to jmenuje, říká Julča, ty vole. To je skoro mrtvý, vole. No. Jo, ale tak vidíš, vůbec to nejde. Čekám, než oni to pustěj, tady dostávám už butu. To bude skákat do stropu, vole. Okay. No! Ale na mě nesmej! Lásku, dejte mi pokoj, už mám puštěnou hru, co potřebujete? No jasně. Konečně overtime. Konečně. Prdele. Tam polož. Kámo. Dost, odpojuju se. A napoj se na mě, nebo já zase normálně tady odpadnu. Teda. Já to tady zkusím poslat ještě Apexovi. Sejku, jdeš hrát nebo ne? Poslední věc, poslední nabídka. Už mám overtime, nebudu... za minutu končím. Já nebudu kámo čekat, fakt nebudu. Tady čekám už 10 minut, vole. Tak si zahrajte, mě to je jedno. Oh shit. Jdu tady rozbrdávat prdele. Jo, dobrý. Thank you.
I hate this fucking game. 30 vteřin, finally. A co jako chcete hrát? Ježiši Kriste. Kámo, tak si tam postřeval Minecraft, mě to jedno. Jak si dělá ty úkoly, mě nějaký BR může políbit prdel. Tak hraj úkoly. Tak to je bomba, takhle uděláte si Detroitu, bomba, mrdá. Ještě mi chybí 4. Z 8. Není sněklo, hele, já s tě mutnu.